protože jsem byla jako kámen. Já jsem byla hodně v té mužské energii a byla jsem strašně chladná. Ani ta nejlepší terapeutka, kterou jsem navštívila a podle mě byla hodně dobrá, mi nedala zdaleka tolik dokonce, co vaše i jenom online kurzy. Mamince jsem vyjádřila pocity, které jsem v sobě fakt dusila snad těch 30 let a bylo to úžasný, bylo to neskutečně úlevný, osvobozující, bylo to nádherný, tak nás to ohromně posunulo, opravdu jsem se změnila já. Díky tomu, jakým způsobem vedeš ty kurzy postupně, jak jsem to pozvolna vlastně upouštěla a rozvolňovala, tak díky tomu jsem se dokázala fakt jako, já nevím, až takřka jako v úplné explozi otevřít tomu všemu, co mi teďka ten život nabízí, protože já si připadám fakt, jako kdybych vybuchla a zůstal po mně jenom kráter plný lásky, jako jo, v tom nejpozitivnějším slova smyslu. Teďka se mi to i díky těm kurzům právě děje všechno tak krásně, že prostě mám radost, tak se směju a jsem dojatá, tak brečím a mám vztek, tak si prostě zařvu. A najednou je to všechno i bez těch výčitek svědomí. Je to prostě všechno takový, že to ze mě plyne, že to ze mě plíští, že se cítím prostě sama sebou. Já mám pocit, že jsem udělala skok jako jiní lidi třeba za 30 let. Já jsem se tak nesmírně posunula a já jsem ti za to fakt strašně moc vděčná. Já to nedokážu vysvětlit. Já díky tvým radám, díky tomu, jak je to nastavený, i postup v těch jednotlivých kurzech, jak je to vedené, díky tomu já jsem šla do sebe. Hned v rámci toho jsem, ještě než jsem dokončila ten kurz, jsem nechala skorigovat už dlouho napsanou knížku a vlastně ještě těsně potom, než ten kurz skončil, já nevím, měsíc nebo dva, jsem vlastně vydala svou první knihu. Takže to byl takový jako obrovský přínos, splněný sen, jako fakt takový ten zásadní životní splněný sen. To bude znít fakt přehnaně, ale to fakt způsobil až ten tvůj kurz, až jsem si konečně fakt vyřešila tu maminku, vyřešila jsem si ty koule u té nohy, konečně jsem se od nich osvobodila a šla jsem za tím, kdo jsem teda já. A ono se to v tom životě začalo skutečně všechno transformovat. No a já jsem z toho byla úplně nadšená.